Když se hraje zodpovědně dozadu, dá se porazit kdokoliv. Samozřejmě s dobrým golmanem. Ty vole, co ty seš za sněhuláka? Tebe staví až na jaře, ne? Z těch sraček, co vám stečou dolů statar, vole! Třetí golman na led. Kde je třetí golman, kurva? Pasekar, kde je do prdele Pasekar? Pasekar neprišel na trénink. Cože? No ano, neprišel. A s ním 5 dalších chlapců. Vraj se jim nepáčil váš příhovor v šatni. To je ta vaše národní hrdost. Nepřijít na trénink? Proč na nás křičíte? My jsme přišli. A jak mám asi křičet na ty, co nepřišli, když tady kurva nejsou? To je rozklek! Ty vole, ty než dosadneš, tak ti mezi těma nohama prolezeš nek! A ještě ti stačí naklást vajíčka zazadu do prdele!